Ahoj všichni, vítejte u mého prvního vlogu a vlastně tady to bude můj vlog z čtvrtka, pátka, sobota, neděli, protože tady ty dny budou docela zajímavý. Dneska jsem zrovna dotočila svůj asi třetí nebo čtvrtý díl Eliskys show. Už jsem teda doma a dneska je čtvrtek, pořád čtvrtek, dorazila jsem domů a jdu uklidit ten obrovský bordel, co všude v pokoji mám. A zároveň vám chci říct, že mám takový jako mental breakdown. Protože mě strašně štvou kluci, strašně, ale strašně štvete. Takže jdu uklidit věci a potom vám ukážu, jak vypadá moje večerní rutina, ale jsem vás chtěla pozdravit z pokoje, kde je fakt bordel. A jdu to uklidit. Právě teď bude asi kolem 12. večer, to znamená, že už je pátek a mě dneska čeká přespávačka s Anet. A zároveň jsem momentálně teď řešila nějaký věci s dalšíma tiktokerama. A řeknu vám, že vztahy jsou fakt komplikovaný. Každopádně my jdeme na moji večerní rutinu. Tak, právě se nacházím ve své koupelně, kterou mám ještě se svými dalšími třemi sourozenci, takže ta koupelna je hodně dětská. Ale co jdu udělat teď je, že se jdu osprchovat a dát se dokupy nějak vlasy, protože jsem si je dneska přegilovala gilem, když jsem točila tu show, takže se je musím umýt. Takže jsem právě dokončila sprchu, jak můžete vidět, mám fakt mokrý vlasy a já vám přiblížím, já se totiž neodličuji, když jdu do sprchy. A mám úplně rozmazaný make-up naprosto všude. Já vím, že jsem divná, ale já se vždycky nejdřív jdu dát sprchu a vlastně potom se jdu odlíčit, tak to můžu přidat na svůj seznam divných věcí, co dělám. Takže, jako první věc, co dělám, je, že si zaplňu nějakou relaxační hudbu. Tak, a čím začneme? Tím, že to si nesmiju, ten make-up. Tak jo, teď jsem jako kompletně finally odlíčena. Zvou mě právě do toho clubhouse, já tam nejdu, já dneska budu odolná. Odolám. Právě teď se mám nějak jako tak jako lehce jenom převedla, co jsem udělala se svojí pletí. Ještě to tam nanesu, tak je tohle, to je jakoby tonikum, takový vitamín a potom hned na to naneseme eye patch. Zdaleka nekončíme, ale jdu dokončit tu skincare rutinu a pak se vám zase ozvu. Já pravidelně vždycky chodím kolem 12. večer si dát nějaký jídlo anebo si udělat čaj. Takže na zdraví! Tak a já už jsem si sundala svoje eye patch, nadala jsem si brýle, protože jdu do svého večerního režimu a já jsem sola, takže jo a vedle mě spí moje sestra. Já mám pokoj totiž se sestrou, máme i společnou postel, jsme jak siamský dvojčata. Takže co mě teď čeká je zkontrolovat, jestli mám odezdaný všechny domácí úkoly. No, takže já jdu zkontrolovat, jestli jsem odezdala všechny ty domácí úkoly. Tak jdu zkontrolovat vlastně tak na tom telefonu. Tohle to asi by bylo všechno z mojí večerní čtvrteční rutiny. Teď si jdu teda nandat ty rovnátka. A zatím se s váma loučím. Přeju všem krásnou dobrou noc a my se uvidíme teda zítra. Takže čus. Dobré ráno. Dneska je pátek a já jsem strašně, ale strašně unavená. Plány na dnešek. Mám online výuku a potom jedu do autoškoly a hned potom mám zpěvy a pak už se vidím s Anet a bude přespávačka. A já myslím, že už je na čase, abych vstala a šla se najíst. Dobré ráno. Jak říkám, mám spojený pokoj se s tými sourozenci, točím vlogy zo dneška, chceš pozdravit? Hashtag žádný soukromí. Ahoj! Tak já jsem si na sebe vzala župan a můj oblíbený, furt vypadám jak něco příšerného. Teď jsem ještě nějak konverzaci s svou mamkou a se sestrou, protože jsem řešila, jak vlastně dnešek udělám a nestíhám. Každopádně mám hlad, takže se jdu najíst. A pojďte se mnou.
Moje snídaně je teda jako není nic moc, je to prostě čaj a chleba se sýrem a vypadá to naprosto odporně. Já hrozně nemám ráda ráno dělat snídaně. Mě to prostě strašně nebaví a já vím, že snídaně by měla být jakoby nejdůležitější část dne, kde byste toho měli sníst prostě strašně moc. Ale prostě já na to nemám nervy. Já prostě ráno nemůžu dělat snídaně, mě to nebaví. Zapnu si k tomu televizi, ale ne kvůli zprávám, ne. Kvůli tomu, abych poslouchala písničky. We be lying in my bed, in the morning, the more you have back. Pokud byste chtěli samostatný video na karaoke s Betty, není problém. Jdeme uklidit jídlo. A už jsem mega moc pozadu, takže uvidím vás nahoře. Tak už probíhá balení v plným proudu. Tady mám věci, tady mám kosmetické věci, tady mám jako věci na přespávačku. A bliká mi tu červeně baterka. Jak to, že mi bliká červeně, když byla celou noc na výjíčce? A to mi neříkej, holka. Jinak já se ráno nikdy nemaluju, když mám takhle běžný den, protože to prostě nepotřebuju a vím, že večer se bude malovat s Anet, tak na to kašlu. Teď uvidíte, jak vypadá takový jakoby behind the scenes natáčení. Ryby. Výhody ve vztahu. Ryby. Výhody ve vztahu. Behind Ryby. The scenes jak prase výhody... teda. Já ho nechápu. On vždycky něco napíše, já vůbec nechápu, co tím chtěl říct. Jakože, co znamená roztomilá držka? Co to znamená? Prosím, vysvětlujte mi to někdo. Tebe dneska něco trápí? No tak to můžeme vyřešit v ložnici, ne? Tebe dneska něco trápí? Tak to můžeme vyřešit v ložnici, ne? Já nesnažím, když dál nějaký jako sexy věci, já to neumím, vlastně tak těptiška, ty vole, jsem polita s posvícenou vodou, tohle stojí jako jde mimo mě. Takže přibližně takhle vypadá behind the scenes. Odpustím úplně všechno. Tak a už jedu na jízdy do autoškoly a veze mě moje úžasná mamka, která ale odmítá být v mém vlogu. Každopádně dotočila jsem teda pro tady naše ty videa, co on chtěl. A teď mu jdu já zadat nějaký videa, co potřebuji, aby on ještě natočil. A jedu do autoškoly, budu mít dvouhodinovku podle mě jízdy, pak mám teda ty zpěvy, tam vás vezmu taky sebou. Do autoškoly to asi úplně nevím, jestli vás budu moc vzít sebou, ale řeknu vám určitě, jak mi to šlo. Mám strašný strach, protože tohle to budou asi nějaký moje šestý jízdy, ale furt neumím řídit, naprosto nechápu systém auta, takže držte mi palce, ať udělám řidičák. Mám po autoškole a teda budu naprosto upřímná, jo. Já si myslím, že knoflíky, čudlíky, budíky jsou pro kluky. Můj komisař si myslím, že mě naprosto nenávidí, protože pokud když někam odbočím, tak zařve nebo což podle mě úplně není způsob komunikace, ale dobře. To všechno z mý autoškoly a teď vás vezmu sebou na moji lekce zpěvu. Tak, už jsem na lekci zpěvu s tou nejlepší učitelkou. Oh, ahoj. Tady je Petra. Mime mamo, mime mamo mu. Thank you for sharing the best years of my life. Takže, ahoj. Už zarazila Anet. Jdeme nakoupit jídlo, který potřebujeme na tu přestávačku. Já jsem se rozhodla, že připravím špagety bolognese, takže udělám večeři. Tajemství špaget bolognese je v tom, že se nic nekrájí, ale struha. Wow. Takže už jako kuchtím. Už dělám omáčku samotnou, protože ta se připravuje díl než ty špagety. My jsme se to jako připravili takovej za být. Takže. One night. I was taking a walk around the river when I saw him together with a young girl. Takže Anet se to tady to chutnalo. Každopádně, co jdeme udělat teď, my budeme teď asi točit něco, no. Protože nemáme vůbec nic. Teď jdeme počet a jdeme kravit, takže ještě jestli to stihneme, tak já bych v 9:30 mohla teoreticky ještě vydat video, takže. Takže právě jsme s Anetkou natočili dva TikTok videa. No, tak my jsme s Anet vyfotili jako různý fotky a teď jdeme ještě vysílat živě na TikTok.
Tak jo, zdravím Davida na YouTube. Hele, někdo zdraví. Zdravím na YouTube. Všichni zdraví. Tak všichni zdraví na YouTube. Takže máme tady takovou divnou situaci, jo. No, hrozně jako dělají zvuk dveře. Poslouchejte. No. Co to je? Co ty dveře? A teď otevři. Ty straší. Pověď sám, kvůli čemu to byla. Co třeba 2 hodiny ráno nebo 3, já už nevím. Ale vlastně, co se tak nějak stalo, tak je, že jsme streamovali, pak jsme dostreamovali a šli jsme poslouchat Clubhouse. No a teď už se vlastně chystáme spát, protože Anetka zítra musí vstávat brzo, takže do good night. Takže teď jsme se probudili, já jsem unavená docela. Ale co nás čeká, snídaně? A potom Anetka odjíždí. Tak jak jsi užila, přespávačku? Super. Takže Anetka odjela a já jsem zůstala sama. Takže si půjdu dát trošku do pořádku, ať vypadám jak člověk, protože jsem jenom ráno na sebe něco hodila a šla jsem vyprovodit Anet. Tak se jdeme namalovat, já vás vezmu s sebou. A co použiju teď je bronzer a tady je highlighter. Tak bych se mohla vrhnout na nějaké ty stíny. Používám tohle tu úžasnou Huda Beauty paletku. Tak já myslím, že asi jde. Právě teď jsem dokončila natáčení pár věcí a jedu domů na oběd a pak se sem vrátím a budu točit celou noc i s mojí sestrou, takže se určitě můžete těšit na další záběry. Takže tady Fredík, zdraví do vlogu. Čus! A zároveň tu máme další jako special hosty. Ahoj! Ahoj! Schválně napište do komentářů, jestli poznáte, kdo to je. Frede! Takže je sobota večer a jsem u sebe v bytě, jsem úplně sama. A co mě čeká teď, je to natáčení, o kterém tady celý den mluvím. Takže, co se dělo od té doby, co jsem to naposledy vypla? Snědla jsem skoro veškeré jídlo, co jsem tu měla. Měla jsem hovor s mýma kamarádkama. Byla jsem chvilku na Clubhouse, ale nebylo to zajímavé, tak jsem s tím skončila. A teď, co mě čeká, je tak, že se jdu převlíknout nějak na spaní. Ale každopádně teď vás vezmu sebou, protože jdeme na moji večerní rutinu. Takže, mám na sobě masku oční. Už je půlnoc, takže já jdu spát. Nebo nejdou dozdívat jakoby na seriál. Došli jste nakonec tady toho vlogu, já jsem moc ráda, že jste se podívali a dodívali na to až sem. Pokud vás to bavilo, tak mi určitě zanechte like, nějaký váš komentář, odběr a ten zvoneček, ať vám neuniknou žádný další videa. Mějte se krásně, mám vás všechny strašně moc ráda, děkuji za vaši podporu a užívejte života. Zatím čus. Petře, tady je kat. Tady je střih, Petře, jo? Tady je kat. Kat. Petře, tady je kat, jo, tady střih. Tady je kat, Petře. Petře, tady stříháme, tady je kat.